Dobrý večer, vážení posluchači. Jak slyšíte, už mi tady volá pan Martin Koller. Pane Kollere, dobrý večer. Dobrý večer všem. Tak jsme ve spojení, tak nebudeme chodit okolo horké kaše. Zeptám se vás na první věc. Četl jsem na takovém inspirativním, no konspirativním webu, teď se jedná o ten incident Kerč, protože vy jste vojenský analytik, tak k tomu máte co říci. Četl jsem na takovém konspirativním webu, že ty tři lodě, ten remorker a ty dvě dělové čluny, měli u sebe mít nějaké ADM, atomové bomby, malé, kterými měli vyhodit pod Kerčský most a vyhodit ho do vzduchu. Já jsem potom pátral a viděl jsem záběr z televize, ruské televize originálně, kde tam byly vyloženy všechny zbraně, neviděl jsem to tam. Tak co na to říkáte, na tento konspirativní názor našeho českého webu jednoho? No, tady je vidět, že no, to snad ani nezaslouží komentář, když to řeknu na rovinu. Buďme rádi, že tam neobjevili nějaké Marťany nebo Ufony. Jako to skutečně, to se dostáváme do říše hovadin a to tím nemá cenu se ani zabývat. To jsem rád, protože já jsem říkal, to je taky takový nesmysl. Další takový konspirativní web říkal, že se čeká v Mariupolu nějaký bordel, že tam něco vyhodějí schválně Ukrajinci a svedou to na Rusy, aby vyprovokovali nějaký ten konflikt, když už mají ten stostané právo. Tak jak se zase díváte na ten Mariupol? No, takže tam je bordel, tomu bych věřil, když použiju tedy váš výraz, protože on je bordel na celé Ukrajině. Tam nemusí žádný zvláštní dělat. Ale že jako ukrajinské vedení je schopno spáchat kde jakou lumpárnu, aby vyvolalo válku a potěšilo jaksi svoje přátelé v Evropské unii a ve Washingtonu. Proč dal pan prezident Porošenko to stané právo, tady naši novináři psali válečný stav, ale to je blbost, to je stané právo. Jenom na což ukazuje mimochodem úroveň našich novinářů. No je. Právě, já jsem to četl neustále, bylo tam válečný stav, výjimečný stav, a já potom jsem tam četl v originále Pavol Žnuje stanově, to znamená stané právo. Takže proč podle vašeho mínění odborníka to nevyhlásil to stané právo, ten Porošenko na celé území Ukrajiny, ale jenom na ty příhraniční oblasti právě ta u toho Donbasu a Luhansku? No, já mám dojem, že ono to nakonec vylezlo asi na půl Ukrajiny, to stané právo. No ano, skoro na půl. Takže ono vlastně, jako bylo by asi docela směšné, aby vyhlašoval stané právo někde na slovenských hranicích, že to už by bylo asi opravdu moc, i když z hlediska Porošenka spol není asi moc nikdy dost. No, on ho vyhlásil podle mého názoru, já jsem to opakovaně psal někde už taky, že protože mu šlo o to, aby mohl odložit volby, protože údajně tedy jako pozice Porošenka spol přes čím dál větší fašismus v projevu se horší, Ukrajinci už asi mají dost toho blahobytu, podle některých informací emigrovalo podstatně víc, než tedy se obecně uvádí, někde jsem dokonce slyšel, že počet obyvatel Ukrajiny klesl na 26 milionů, jestli je to pravda, to opravdu nevím. To by byla díl. Těžko se něco takového prokazuje, ale řekněme si to na rovinu, to bylo celé, to byla vlastně jenom další připravená šeškárna, komedie a podvod vlastně zaměřený na média s cílem za prvé odložit volby, za druhé narušit jednání mezi Putinem a Trumpem, což se v podstatě povedlo. Jistě, další, povedlo se mu to. Oni se teda setkali, ale jenom velice krátce si povídali. Nicméně ta v tom Buenos Aires, ta plánovaná schůzka se neděla, protože ten Trump samozřejmě začínal vyřvávat. Ale co říkáte, pane Kollere, na to, jak náš ministr zahraničí Petříček, Pocheho Hošíček,
okamžitě vyzvával, že bychom měli iniciovat další sankce proti Rusku, protože si dovolili napadnout v mezinárodních vodách lodě cizího státu. Tak co na toto říkáte? A pak se vrátíme k těm mezinárodním vodám. Petříček je po tatínkovi, který byl vyhlášený jako náměstek, který přežil mnoho ministrů. Takže k tomu není co dodat. Dodávám, že na ministerstvu průmyslu a obchodu. Takže takový typický protekční hošík, který je ochoten v podstatě udělat cokoliv, aby si budoval své korítko a za každou cenu a bez ohledu na to, co vykládá, že lže a tak dále. Jako v celku je nepopiratelné a dokazují to i různé záznamy, že ukrajinské lodě vpluly do ruských vod, porušili smlouvu z roku 2003, porušili i obecné smlouvy a dohody z hlediska rozsahu teritoriálních vod, takže zde není co dodat. Navíc se zjistilo tedy, že byly to dvě válečné lodě, u té třetí ta byla oficiálně civilní, byly na tom na těch lodích agenti ukrajinské tajné služby. Tady v zásadě není co dodat. Kdyby takto vyjeli Rusové do ukrajinských, nedej bože, do amerických vod, tak by se mohli všichni demokrati zbláznit. Já jsem tady slyšel názor, že kdyby něco podobného se stalo u izraelských břehů, tak ty lidi jsou okamžitě potopeny. Tak u izraelských břehů by se to nedělo, protože Izraelci se s nikým nemažou a dobře dělají. Přesně tak. Taková další, co se toho týče, věc. Oni ty naši novináři zapomněli už na jednu věc a to, že už tam je skoro 3/4 roku, že je zajmutá v mezinárodních vodách ruská rybářská loď původem z Krymu a kapitán je dodneš, je to 9 měsíců a je vězněn a největší sranda je, že Ukrajinci tu zabavenou rybářskou loď chtěli prodat v dražbě, ale protože věděli všichni ti zájemci, že to je ukradená, slyšíme se? Mm-hmm. Tak, že to je ukradená loď, tak to nešlo. Co myslíte, proč ty naši novináři nepsali i o tom, že něco podobného se stalo už před 3/4 rokem z ukrajinské strany? Že tam ukradli rybáře. Protože naši novináři a v podstatě naprostá většina novinářů v Evropské unii neinformuje veřejnost, ale vytváří jednostrannou propagandu ve prospěch ukrajinského režimu, který můžeme v podstatě po té, co schválil zásluhy banderovců, označit v podstatě za zločinný režim. Ano, oni dneska, jsem to četl taky, že banderovci jsou oficiálně v Ukrajině váleční ctění, váleční veteráni. Tak ono už jich asi moc nebude. No, tady nejde o to, kolik jich je a není. Ale o ten akt. Tady jde o to, že ty bandy UPA v podstatě byly zločinecké bandy, byly z velké části tvořeny příslušníky divize SS Galicien, dále dozorci z koncentračních táborů, včetně Osvětimi a podobně. Dále tam byly různí vrazi a teroristé, kteří realizovali etnické čistky vůči Rusům, Ukrajincům, Polákům, Židům a dokonce i Čechům na Ukrajině. A v podstatě můžeme říct, že ukrajinská vláda porušila dodnes platnou mezinárodní dohodu o nepromlčitelnosti nacistických zločinů. Pokud by v Evropské unii fungoval normální právní stav, tak by už dnes byly vyhlášeny sankce proti Ukrajině. Ano, já bych se teď přece jenom ještě vrátil, protože tady musím využít, že jste tady odborník. Tam se psalo v tom konspirativním článku, na tom jednom konspirativním webu, že se jednalo o malé atomové bomby ADM. Víte o tom něco, že jsou to takové malé atomové bomby, které se dají jako aktivovat nějak třeba, já nevím, že by se dělali nějaké takové příruční kapesní atomové bomby, nebo vysvětlíte nám to? Jaderná bomba se dá udělat až do velikosti kufru. To v podstatě existovalo už v 60. letech, tyto bomby se vyráběly v podstatě, když vemete některé hlavice menších typů raket
leteckých, no tak v podstatě bychom mohli mluvit o přenosné jaderné bombě. To není technologicky, to není neřešitelná záležitost, ale jak říkám, to jsou lidé, kteří podle mého názoru jsou snad placeni nějakými lidmi z Aspen institutu, jako různými Sereši a Bakali za to, aby šířili naprosté hovadiny a tím schazovali vlastně názory všech, kterým se nelíbí svinstvo, které se děje na Ukrajině. Ano, to je, protože oni se hlásí k alternativě a naprosto máte pravdu, já jsem naprosto souhlasím, pane Kolere, protože ono se tak potom dívá na každého, kdo říká o té Ukrajině pravdu. Tak taky jsem se dozvěděl, že se stahuje minimálně 10 000 vojáků ukrajinských, včetně těžkého dělostřelectva, tanků, raketometů do oblastí Luhanska a Doněcka. A to někteří analytici analyzují jako, že by se tam měla konat nějaká velká válečná ofenzíva. Slyšel jste o tom něco, pane Kolere, to, že se tam stahujou ti, a jsou tam američtí odborní, ty poradci samozřejmě. No, já jsem se popravdě řečeno tím v poslední době nezabýval. Podle názoru opravdu některých odborníků je situace taková, že Ukrajina bez ohledu na to, že by měla být podrobena sankcím, ne-li přímo, že by měli být vyhoštěni i ukrajinští diplomaté za podporu nacismu, fašismu, oslavy holokaustu a podobně. No, tak místo toho vidíme, že Ukrajina má neustále podporu ze strany Evropské unie a názor je takový, že Ukrajina, protože už vlastně je na hranici možností, jak asi mnozí zaregistrovali, stala se z ní úspěšně nejchudší země v Evropě, no. Mají nejnižší porodnost dlouhodobě v celé Evropě, tak v podstatě už jenom to poslední, že Ukrajina teda bude sloužit vyloženě k válečným provokacím proti Rusku. To já tvrdím dlouhodobě, toto je pokračující trend. Je to v podstatě od toho Majdanu se to nemění a stále se to. A teďka poslední otázka, co se týče té Ukrajiny. Myslíte si, že se Ukrajině podaří nějakým způsobem tam to ohnisko rozpoutat válečné? Já se domnívám, že nikoliv, akorát, že budou zabíjeni ukrajinští vojáci, obyvatele Doněcka a Luhanska, a pokud by došlo k tomuto střetu, no tak ruská armáda má dostatek prostředků, aby rozdrtila celou ukrajinskou armádu a nejenom nějaké, řekněme, bandy typu Azov a podobně, případně tedy i vojenské jednotky, protože na Ukrajině je rozvrat v armádě a to je třeba brát jako fakt, tam je velmi málo těch, kteří mají chuť bojovat za Porošenka tady a jeho 6 oligarchů, kteří si rozdělili Ukrajinu, jak říkal tady jeden Ukrajinec, který tady má firmu a prosperuje, tak jsme se ho ptali, jako proč vlastně, proč je tady, proč odešel, ne, jako tak nějak se vedla řeč a on říkal, no, že jako neodcházel z Ukrajiny rád, ale že si Ukrajinu rozdělilo 6 rodin oligarchů a chtějí, aby ti ostatní na ně dřeli zadarmo a že není tady blázen, že radši šel sem, protože tady s ním jednáme slušně a neokrádáme ho. Jo, takže to je ukázka toho, to je prostě člověk, který je pracovitý, perspektivní, normální, akorát nechce být otrokem. Ukrajina je použil to, jak si představují, řekl bych, různí Serešové a podobně v budoucí Evropu, to znamená jako změť státečků ovládaných různými oligarchy a zbytek obyvatelstva se bude dělit jenom na otroky a dozorce. Teď bych se pustil do další věci a to je Francie, Paříž, žluté vesty. Jak se na to díváte vy? Já potom vyslechnu si pozorně váš názor a pak tomu budu říkat názory opačné, které jsem zaslechl. A zase mě to připadá jako zkazky starého zbrojnoše. Nicméně, jak se díváte na tu snahu francouzských obyvatel, aby je ten Macron a ty francouzští oligarchové neokrádali až nad dřen, protože Francie, to jsem viděl nedávno grafy, je nejvíce zdaněnou zemí světa. Konkrétně my, Česká republika, patříme mezi 10 nejzdaněnějších, asi na 7. místě jsme.
na osmém. Nebo na osmém, tak nějak. No, ono to v zásadě není už až tak velký rozdíl. Rozdíl je v tom, že Francouzi mají ještě z čeho zdaňovat, u nás už by není z čeho, že jo. To je ten zásadní poměrně rozdíl. Tady, kdyby jako přitlačili na daních, tak se jim to tu asi rozsype úplně. No, nicméně Francie se dopracovala stejného výsledku a tam nejde o nic jiného, než to, že lidé už toho prostě mají dost. Jako, když se podívají na to, jak žila Francie v 60. letech, 70. letech a jak vyžije dneska, no tak je logické, že toho mají tak právě plné zuby. A tam nejde o nic jiného, než o to, že skutečně Macron dotáhl to rozkrádání země do finále a Francouzi toho mají dost. A když toho budou mít dost Francouzi, tak kdo tam bude pracovat, že? No a co říkáte na to, zase teďka řeknu názor některých odborníků v uvozovkách, že srovnávají to, co se děje ve Francii, žluté vesty, s kyjevským Majdanem. Že prý to je řízený americkými elitami a že to má udělat v zemi chaos a takovéhle věci. Já říkám, Ježíši Kriste, ty lidi, co tohle to říkají, tak asi tady nežili. Uplacení americkými elitami a mají dělat chaos myšlení. Protože tam předsedou, oni předsedou proti tomu těm elitám. Teď Macron je Rothschildový poskok. Takže myslíte si, že to vzešlo opravdu z těch lidí, anebo to je někým tajně řízeno? Tak tajně těžko. Já bych řekl, že jste v zásadě odpověděl za mě. Macron je slouha cizáků, je to v podstatě úchyl, co si budeme namlouvat, našminkovaný úchylák, který celou dobu svojí politické existence ničí francouzský národ. Stačí připomenout jeho slova, že Francouzi se mají mísit s těmi přivandrovalými Araby a Černochy a podobně. No tak jako tomu není co dodat. Ano, tam, tak... Řekl bych, že je to nejhorší francouzský prezident snad vůbec za existence tedy Francie jako republiky. A je nejsměšnější a nejubožejší. Já bych řekl, dokonce bych řekl, že i dokonce i různí prezidenti v krizových obdobích a Pétain byli ve srovnání s Macronem úplné osobnosti. Já jsem právě taky myslel, že i Pétain se snažil, i když byl kolaborant, ale snažil se v té části Francie těm Francouzům pomáhat. Další věc, co říkáte tomu? Nejlepší na Pétainově. Pétainovi vyčítali, že posílal Židy do koncentráků ve spolupráci s Němci, což je pravda. Ano, je. Ale na druhé straně za Macrona Židé utíkají z Francie, tak kde je rozdíl? No snad, že nekončí v plynu, ale končí někde v jiných zemích. No, jako pokud půjde vývoj takhle, tak bychom se, nebo kdyby se třeba odstěhovali na Ukrajinu, tak by se možná ještě i toho mohli dožít. Ještě by se možná divili. Zajímal by mě váš názor na tohle věc. Když tam pouštěli se ti policajti, ti těžkooděnci s těmi obrněnými vozy do těch protestujících lidí a k těm násilnostem se později dostaneme ještě, tak víte, co mě zarazilo, a to je moje otázka, co na to říkáte vy, že tam nebyly na těch obrněncích francouzské vlajky jako armáda Francie, ale byly tam vlajky Evropské unie. No to je patrně nějaká Macronovina, která má patrně vylepšit vztah Francouzů k Evropské unii, určitě se mu to podařilo. Ono mezi námi tam je jeden důležitý faktor. Někteří lidé už jsou toho názoru, kteří se zabývají bezpečností, že to drancování a zapalování auta, vykravování obchodů není jaksi dílem těch demonstrantů od těch žlutých vest, ale najatých výtržníků typu Antifa a podobně, kteří mají tyto lidi zdiskreditovat. Ano, přesně tak. Já to tvrdím taky a dokonce to bylo vidět na některých záběrech natočených těmi demonstranty samotnými na mobilech, jak se tam převlíkají schválně do těch žlutých vest a začínají tam dělat ten brajgr. Pan prezident Macron vyhlásil. A teď se chci zeptat, protože já tomu nerozumím. Sociální a ekonomické je stané právo. Pane Kolére, prosím vás, já to slyšel v životě poprvé. Co to znamená? Nevíte to? Já to nevím. Já,
Já to taky nevím, obávám se, jestli se nám Makronek nenočichal odlakovače na nechty, nevím, skutečně. Já bych řekl, že je to úplně jedno, protože ten člověk zaprvé není duševně zdrav, to je zcela evidentní, že to je psychopat. A cokoliv blábolí, nemá hlavu a patu. Je to ostuda Francie. Takže to volání po demisi Macrona je zcela opodstatněné, ale vysvětlete mi, není to, je to snad rok a něco, co si ho Francie v přímých volbách zvolila? Jak je možné, že to nevěděli? Jak je to dlouho, co si Češi v přímých volbách zvolili Babiše? Ano. No, k tomu se taky ještě dostaneme. Teďka bych se dokončil tu Francii. Myslíte si, dokonce jsem tam viděl už na těch některých demonstrativních plakátech nebo transparentech Frexit, že by Francouzi najednou chtěli následovat Velkou Británii? Tak já myslím, že Francouzi tento názor někteří mít budou, i když zrovna Francie je jedna ze zemí, která vydělává na tom, že existuje Evropská unie. No a oni patrně už vidí jako negativní cokoliv, co má společnost s Macronem, či Macron, jak známo, extrémní eurohujer a velký spolubojovník Merkelové. Takže naprosto chápu, že lidé mají plné zuby nejen Macrona, ale i všeho, co je kolem něj. On taky je velkým podporovatelem, a to je váš rank, podporovatelem vzniku takzvané celoevropské armády. Máme tady přeci NATO. Tak proč chce Macron a Makrela budovat celoevropskou armádu, když tady máme své jednotky v NATO a dokonce máme celou polovinu naší armády pod velením Bundeswehru? No, což je ukázka toho, kam jsme to dopracovali. Ano. Že s pomocí soudruha Stropnického, vojenského experta, morálního titána. Ale o to nejde. Tady je problém v tom, že evropská armáda, o té se mluví asi už od 50. let. Já jsem někde v časopisu Zápisník, někdy ze začátku 60. let, dokonce už viděli hodnostní označení evropské armády. To je jen tak jako zajímavost, ale podívejte se, evropská armáda by měla asi smysl, kdyby neexistovalo NATO. Ona by měla dokonce smysl jako protiváha NATO, ale jak si, pokud chcete budovat armádu, tak musí mít nějakou vazbu, nějakou základní ideu, která by ty vojáky spojovala. Evropská unie žádnou ideu nemá. No, právě. Jo, protože Rusko má ideu svého státu, svojí země, která soustředuje Rusy a brání je proti nepříteli. Teď je to zvláště vidět, že v zásadě to je Čína. Američani mají, řekněme, svoji ideu americké velikosti, expanze, mesiářství. Ale co má Evropská unie? Jakou má společnou ideu? Evropské hodnoty Jakuba Jandy? Asi. No, tak jako nevím, jestli někdo bude jako bojovat za pornoherce Jandu nebo za Merkelovou, která podporou jaksi afroislámské invaze v podstatě rozvrátila Evropskou unii. Jako za co by měli ti vojáci bojovat? Za Babišův Agrofert nebo... Tady není za co. Prostě lidé v Evropě toho mají plné zuby. Mají plné zuby současného vedení, politiků a je úplně jedno téměř v které zemi, ale hlavně mají plné zuby Evropské unie jako instituce, která slouží k jejich okrádání, instituce s desítkami tisíc zbytečných úředníků, s kvantem europoslanců, eurokomisařů, kteří jsou horší než ti sovětští nebo nacističtí. Pro většinu lidí už dnes v Evropě nebo značnou část v některých zemích jenom přestává mít Evropská unie smysl a pozitivní, a řekněme formu pozitivní budoucnosti. Naprosto s vámi souhlasím a zeptám se, teď se hovoří o tom, že ty národnostní strany napříč celou Evropou, všichni víme, o které strany se jedná, rozjeli kampaň vedenou Matteo Salviniem a Marine Le Pen, aby lidé volili do Evropského parlamentu poslance těchto národověckých stran,
kteří by potom mohli svým způsobem pozitivně ovlivňovat, to znamená nepovolit, oni nemají ty europoslanci zákonodárnou moc, ale můžou odmítnout návrhy ty Evropské komise. Tak teď rozjeli tuto kampaň. Domníváte se, že v těch jarních, já nemyslím, že v květnu ty volby budou volby do toho europarlamentu, že by se tam opravdu dostalo tolik lidí, čestných lidí, kteří by se nenechali uplatit jako ti současní a nezměnili kabát a opravdu by tam začali jeden za druhým nesmyslem nařizovaným Evropskou komisi odmítat? Zkusme si položit otázku, kdo půjde do voleb v naší zemi. No, politické strany, které jsou tady současně etablované. Jich je asi 200, že? No samozřejmě půjde tam, já počítám pravděpodobně, že tam bude minimálně těch 9, které jsou ve sněmovně, no a k tomu se přifaří nějaké té pidí strany. Ale obávám se, pane Kollere, jedné věci. Já jsem s naprostým zděšením jsem četl výsledky senátních voleb. Když pidi strany, které se dostaly do parlamentu, teda do sněmovny, podvodem, cinknutými volbami, a o tom jsem 100% přesvědčen, tak najednou zcela ovládli senát. Mám na mysli KDU, ČSL, STAN, ODS, tak to se tam dostalo. No, ODS je celkem etablovaná strana. Tak ano, ta ale, se tam dostala legálně. Ale KDU, ČSL a STAN, jako já bych neřekl, že ovládli senát, jako to je snad jako trošku nadnesené. Ono problém je v tom, že Senát ovládlo to, čemu já říkám pražská havlérka, ale ta ovládá celou politiku v Česku, protože je úplně jedno, jestli členem pražské havlérky je Babiš nebo Kalousek, ale furt je to pražská havlérka. Jako představa lidí, že to jsou nějaké soupeřící strany, je naprostá blbost. Jo. Když to řeknu na rovinu, tak podle mého názoru z našich zavedených politických stran vlastně jediná protievropská je SPD, což je tedy svým způsobem smutné. Ano, jediná. Teď se říkáte, pane Kollere, na to, že teď se tady bude jednat o ratifikaci Istanbulské úmluvy. Je to příšerná věc. V podstatě se taky jedná o to, že nám sem v rámci ochrany žen a rodin a takovým přednásilím, tak nám sem nadspou spoustu žadatelek, protože oni mohou, my je musíme přijmout, pokud to podepíšeme, jenom když oni budou mít pocit, že by jim v jejich zemi mohlo hrozit nebezpečí. A to nebezpečí nemusí být válečné. Máme tady Afriku a Arábii, řekněme si to na rovinu, a pak se začnou slučovat i s těmi zlými chlapy. Ano, přesně tak. A představte si, co říkáte na to, že dokonce Andrej Babiš řekl, že na tom nevidí nic špatného, stejně jako prezident Miloš Zeman, a to nehovořím o klubu KSČM a o ženách KSČM, které na svých stránkách novin napsali takovou filipiku, že bychom to měli přijmout, že to je dobrá věc a tak dále. Co říkáte na tohleto, když my všichni víme, že to je jenom kamufláž? No, všichni víme. Já bych začal tím, že se tady jedná o smlouvy, které mohou zásadním způsobem ovlivnit život této země. Spíše rozvrátit. Ano. Teď mi řekněte, která z těch smluv je přeložená do češtiny a zveřejněna? Na našich stránkách je zveřejněna Istanbulská úmluva a globální pakt. Celá. Celé jsou přeložené? Ano. Už? Ano, přeložil to aktivista Zdeněk Chytra. Moment, ale ten překlad podle mě není celý, nebo už je celý? Je celý, včetně těch dodatků, veškerých dodatků a článků 60 a 61, které tam původně nebyly, všechny kompletně. A mě by zajímalo, kolik z těch chytráků, kteří se proto vyslovují, tu smlouvu za prvé četlo a jak se říkávalo kdysi o ředitelích za socialismu, četlo a pochopilo.
No to já nevím, ale... No ale to bude totiž ten zásadní problém. Většina z nich to vůbec nečetla a postupuje podle toho, co jim nařídí jejich partajní vedení. To, že se k tomu vyjádřil i Miloš Zeman, mě vcelku neudivuje, protože on má někdy jako úplně dobré názory a někdy úplně hloupé. Mm-hmm. To se můžeme vrátit k otázce misí, že? No ano, to je to též. Takže tady bych to viděl velmi problematicky. Já jsem konec konců už před volbou, přestože jsem ho volil a volil bych ho znova, protože když vidím všechny ostatní, tak mi nic jiného nezbývalo. Tak já prostě s ním v některých věcech nesouhlasím. Nesouhlasím s ním v názorech na Evropskou unii, nesouhlasím s ním v názorech na ČSSD, především teda současnou, a nesouhlasím s ním z hlediska názoru na mise. No a nesouhlasím s ním tedy, pokud něco takového tvrdil, já teda jsem to nezaregistroval, a že podporuje Istanbulskou dohodu, tak s ním samozřejmě nesouhlasím taky. Jo, takže bohužel i pan prezident může mít poměrně velmi slušné úlety a může se dostávat do situace, kdy podporuje to. V tom případě se ptejme, kdo ho nepodporuje a kam nás teda všichni tito politici vedou. Přesně tak, tady se jásá nad tím, že Andrej Babiš, podobně jako dalších 9 evropských států, odmítl podepsat globální pakt o migraci a ani se nejelo, nebylo přítomno v Marrakeši, kde se to podepisovalo. Ale... No, protože tady jako i ta přítomnost sama o sobě měla vlastně formu potvrzení. Ano, přesně tak, proto tam taky nejeli udělali dobře. Ale pane Kolere, co říkáte na to, že dneska máme 11. a 17. prosince by se v New Yorku v sídle OSN měl podepisovat druhý globální pakt o uprchlících, ale ono to je naprosto ono je totožné. To následné, v podstatě to je propojené. Ano, ono, přesně tak. Oni jsou tak daleko, že ti, co se zúčastnili vlastně v Marrákeši, už vlastně automaticky potvrdili i ten nesmysl v tom New Yorku. Ano, ale to se tam má znova podepisovat oficiálně a o tom naše vláda, naše noviny, o tom se mlčí. Já to, se to bavím z politiky, ze senátory, z poslanci, především SPD, aby burcovali, aby interpelovali, protože o tom se nemluví. A jestliže jsme tady slavnostně panem premiérem odmítli migranty jako pakt o migraci, a podepíšeme pakt o uprchlících, to může udělat pan Hamáček, anebo pan Petříček, Hošíček. On tam může v podstatě kdokoliv, i řekněme uklízečka z ministerstva zahraničních věcí, pokud bude vybavena diplomatickým pasem, no, a pokud tam přijde a sedne si a bude mít papír, který potvrdí, že zastupuje Českou republiku. Tam nemusí jezdit ani Hamáček, Petříček nebo Metnar. Jo, to je první věc. A druhá věc je v tom, že v tom je právě ten základní podvod, že, protože já tvrdím, že vše, co provádí pan Babiš, je obrovský podvod a podraz. Já jsem ho tak poznal osobně, tak vím, o čem mluvím, proto mu nevěřím ani pozdrav. A jsem přesvědčen, že pan Babiš opět prostě rozehrál další kolo podvodu proti tomuto národu s tím, že se teda předvádí jako velký vlastenec a bojovník proti migraci a ve skutečnosti vytváří možnost, aby celé to vše, tuto komedii šikovně obešel a splnil jaksi to, co mu nařizují jeho přátelé typu Albrightové, Soroše a podobně. Ano, on byl taky jeden z těch, když Viktor Orbán vypověděl Sorošovu univerzitu z Budapešti s tím, že vychovává akorát pátou kolonu, tak Andrej Babiš tehdy veřejně prohlásil, že by byl rád, kdyby tato univerzita přesídlila do Prahy. Nakonec teda skončila ve Vídni. Zaplať mámu. Měla by skončit v kriminále, podle mě, ale to je věc druhá. To ale přesně ukazuje, že Andrej Babiš hraje komedii stejnou jako Porošenko na Ukrajině. Rozdíl je v tom, že Ukrajina je podstatně větší, tam těch oligarchů potřebují 6, no u nás stačí jeden. Bohužel naši lidé toto nechtějí pochopit a domnívají se, že Babiš je jakýsi mesiáš, zachránce, ne-li socialista. Já jsem vždycky dojat téměř k slzám, když tu ty hovadiny, které se píší
i za mými články v internetových diskuzích, kde nadšeně nadávají na kapitalismus a v druhé větě stejně nadšeně chválí největšího kapitalistu Babiše. To je, tady je vidět, že jak si přesvědčovat některé naše spoluobčany je ztráta času, protože patrně již se zcela zbavili mozku. Ano, oni starí Římané to měli krásně pojmenované. Bylo to řečení házet perly sviním. Protože... No, bohužel, ale jako svině jsou aspoň užitečné tím, že je z nich maso. Ano, přesně tak, tyhle ty nejsou. Vrátím se k těm misím. Co říkáte na tu šaškárnu komunistické strany, která si podmínila podporu Babišovy vlády s tím, že nebude navyšovat počty českých vojáků na zahraničních misích a přitom okamžitě na tom se zvedlo, poté se zvedl počet vojáků v Pobaltí. A Vojtěch Filip to komentoval tím, že oni to dali důvěru vládě, která to neudělala, že to byl Babišova vláda předešlá v demisi. Takže v podstatě šaškárna, co na to říkáte, že oni v podstatě řekli, že by ji nepodpořili? Já mám názor na Filipa v zásadě stejný jako na Babiše. Člověk, kterému se nedá věřit ani půzdrav. Přesně tak a další. Jestli jste měl možnost s ním mluvit osobně a jednat, tak z toho to přímo vyzařuje. Filip není žádný komunista, to je člověk, který si udělal z komunistické strany, velmi chytře musím říct, dojnou krávu. A v současné době patří Filip a parta kolem něj, především teda Dolejš, plně do pražské havlérky. Naprosto s vámi souhlasím, já to tady říkám také, že spíš bych řekl, že mají názory topky než komunistů. No ale pan předseda poslaneckého klubu... No, topka je reprezentant pražské havlérky, že jo, tam není žádný rozdíl mezi top, stan... vedením ODS, protože v ODS jsou samozřejmě i slušní lidé typu Václava Klauze mladšího, perspektivního člověka, že Piráti, že jo, to je totálně strana pražské havlérky a cizáckých zájmů. V podstatě ANO také, z čeho se skládá ANO, se podívejte, to je v podstatě odpad zběhlý z ostatních stran. Politických, u komunistů část vedení, především, kteří to tam ovládají, a sociální demokracie do značné míry většina vedení. To je všechno jedna banda z pražské havlérky, které jde jenom o jejich zájmy, kteří kašlou na spoluobčany, kašlou na stát, kašlou na lidi, kašlou na minulost a v podstatě jim jde jenom o to si nahrabat, protože si myslí, že když si nahrabou, že budou asi nesmrtelní. Oni vůbec nechápou, že jsou odepsaní stejně jako všichni ostatní, protože těch vyvolených, jak to je Jan Babiš, kteří na poslední chvíli pak zmizí, jak se to začne sypat, těch je opravdu tak na... prstech jedné ruky řečeno obrazně, reálně řečeno asi pár stovek. To je přesně ono, to byla moje další otázka. Proč tyhle lidi v podstatě napomáhají tomu zničení té Evropy i České republiky, když by se to dotklo i jich samotných? Oni nemají na vybranou. Za prvé to nejsou osobnosti, nejsou to ani lidé na úrovni. Když se podíváte, v celé Evropské unii není opravdová osobnost. Většina z těch lidí je vydíratelná. Podíleli se na nějakých korupčích lumpárnách, zlodějinách, věci, za které by mohli přijít do kriminálu, přišli by o majetek. Takže většina reprezentantů v Evropské unii jsou v podstatě vydíratelné figurky, které plní příkazy, řekněme, svých šéfů. A ve strachu, aby na ně nedopadlo dobře zinscenované, případně i rameno spravedlnosti, no tak dělají to, co je jim nařízeno a je jim v zásadě úplně jedno, co způsobí, hlavně když oni v tuto konkrétní chvíli přežijí, to jsou lidé bez perspektivy, jak jsme si určitě mnozí všimli, mnoho z nich je bezdětných, různým způsobem úchylných a podobně, typický příklad je Macron, že no tak jako, co můžeme očekávat od takových lidí? To je pravda.
nemůžeme očekávat nic, podívejme se Theresa May, že jo, a tak dále. To jsou manipulovatelní lidé, v podstatě jsou to loutky. Ano. Jednoduše řečeno loutky. Teďka jsme u jádra pudla, pane Kolere, ale co pro nás, pro lidi, kteří tady musíme žít, kteří nemáme tolik peněz, abychom si mohli koupit nějaký ostrov v Tichomoří a zabydlet si ho tam sám pro sebe, a na které se teda může přivalit ta vlna toho, co se děje v západní Evropě. Tak myslíte si, že má smysl revoltovat tak, jako se revoltuje teď ve Francii, chytla se toho Belgie, rozšířilo se to do Holandska a dokonce se žluté vesty začaly protestovat i v Bulharsku. Myslíte si, pane Kolere, že má smysl takhle bojovat? V podstatě, já tomu říkám, že to je začátek revoluce. Podobná jak... No, to jsou velká slova. Já jsem toho názoru, připomněl bych slova generála Luži, tuším, pokud ten říkal, když umří, tak se ctí. Když jsme se připravovali na obranu proti přesile nacistů, když se na nás naši spojenci britští a francouzští vykašlali. Já jsem tohoto názoru, proč nebojovat? Jako zemřít na kolenou a nechat si s prominutím močit na hlavu ze zadu? Ne. No právě. Jestli někdo chce zemřít jako otrok, no tak ať zemře jako otrok, no. Ano, já... Jeho věc, ale jako kdo se nenarodil otrokem, tak by neměl jako otrok ani zemřít. To znamená, že jste na straně těch lidí, kteří tam se snaží vzít tu zkrátka revoltují a snaží se změnit tu situaci, kterou tam mají v té Francii. Kdekoliv, nejenom ve Francii. Já bych řekl, že Evropskou unii je třeba v současné formě rozehnat. Je třeba potrestat lidi, kteří dovedli takto daleko, počínaje Merkelovou a nejenom Merkelovou. Je třeba rozehnat celou tu bandu v Bruselu, eurokomisaře především, europoslance také, protože z těch většina také nestojí za nic. Úředníky poslat na pracák a začít řešit skutečně Evropu pro Evropany, čímž myslím pro Evropany, kteří se tu narodili, kteří tady mají kořeny, hroby svých předků a tak dále. Takže já když tvrdím, že držím palce těm žlutým vestám a nejenom ve Francii, ale všude jinde, tak oni mi někteří říkají, ale vy jste zrovna tak nadávali, když to též se dělo 15. a 17. listopadu v Praze. A já jim odpovídám, ale to je zásadní rozdíl. V Praze nebyly žádné žluté vesty, v Praze to byla zaplacená komedie. Přesně tak, protože oni tam nesli vlajku Evropské unie, oni protestovali nebo demonstrovali za Evropskou unii, když to tady to je proti té Evropské unie, která ty lidi zabíjí. Já jsem dostal telefonát paní, která má dceru vdanou ve Francii, a ten její manžel má firmu, docela úspěšnou firmu, a ona říká, že teď v poslední době už platí 70% daní z toho podnikání, když se všechno sečte. To znamená... No takhle, on by to platit asi 70% neměl, já teda, co já vím, tak no takhle, oni, tady je totiž zásadní problém, kterými zase se u nás lidé oblbují. Ono se mluví o daních, jde o to, co je myšleno u našich hloupých většinou novinářů a mediálních pracovníků slovem daně. Tady jsou obrovské rozdíly, jako jestli tedy je to skutečně klasická daň a potom jaká daň. A za druhé je tu otázka potom, jak jsou vedeny ve Francii takzvané odvody, které jsou u nás, že to znamená zdravotní a sociální, což je v zásadě taky daň. To jako, já nevím, proč se říká daní na sociálku a daní na zdravotní pojištění, se říkají odvody. Podle mě to jsou všechno daně. Jo? A to, když to srovnáme, tak my zase od té Francie tak úplně daleko nejsme.
Jo, podle mě to jsou všechno daně a akorát se to nazývá jinak a lidé se ohlupují, že pak se uvádí jenom ty daně a ten ostatek jako není, jo, ale to není pravda. Ty daně jsou obrovské a ty daně jsou obrovské proto, protože státy jsou vedené špatně a jsou rozkrádané a peníze jsou rozhazované. Je faktem, že většina zemí v tom, řekněme, centru Evropské unie, ať je to Francie nebo Belgie, tak opravdu platí ti lidé extrémně vysoké daně a ty peníze se bohužel rozhazují pak na různé povaleče v Bruselu, na různé migrantské programy a podobně, což je naprostá katastrofa, na různé umělecké povaleče, i když je zajímavé, že v Paříži je stejný počet divadel jako v Praze. Jo, přitom Paříž je několikanásobně větší, jak známo. Těch divadel je tam asi 125, v Praze asi 120, je zajímá, že ta Francouzka se všechna užíví. Oni ty Francouzi, já nevím, jestli dostávají dotace, ale tady vím, no, že... naprostá většina z nich žádné dotace právě nedostává, zatímco u nás se neuživí snad žádné divadlo. Ano, u nás se neuživí žádné divadlo bez dotací, to je pravda. No ale my máme stejný počet divadel v Praze jako v Paříži, která je několikanásobně větší takže... a navíc Paříž má vyšší životní úroveň, takže něco asi není v pořádku. No to není. Protože podívejte se, když už jsme u té Francie, podívejte se na církevní restituce, na to svinstvo, které bylo odsouhlaseno hlasem trestně stíhaného poslance. Mimochodem, víte, co je zajímavé, proč se tehdy, když se odsouhlasily ty restituce, podle mého názoru to bylo protiústavně, protože tam nebylo důvodu dělat to v tom zrychleném řízení, že se nezvalo. Taky na to mohlo třeba udělat referendum, že? Ano. To a už... proč se nedělá referendum k Istanbulu, k Marrákeši, k New Yorku? Proč se nedělá referendum? Teď to jsou věci, které jsou snad nebezpečnější než Mnichovská dohoda. Protože přeci, jak to vyjádřil jeden poslanec z SPS, ODS, přece nemůže ta lůza, která o ničem neví, rozhodovat o takových důležitých věcech. Mě by zajímalo, jestli tenhle chytrák aspoň četl tedy a mohl by nám povědět obsah těch smluv a dohod a deklarací. To tím bych začal, ale každopádně by mělo být v ústavě, že u takovýchto zásadních mezinárodních dokumentů by mělo být provedeno celonárodní referendum. Pane Kolere, jestliže jsme měli v roce 2003 koncem roku referendum o vstupu do Evropské unie, navíc bez jasně stanoveného kvóra účasti, tak proč se tak vehementně Babiš a ostatní brání přijetí zákona o referendu všeobecném, které by mělo možnost rozhodovat lidi i o setrvání nebo vystoupení z Evropské unie? No, protože jsou to lidé, kteří z ní žijí. Dito, ono se říká, Babiš je podnikatel. Babiš přece žádný podnikatel není. Babiš je pobírač dotací od nás a z Evropské unie. On se v zásadě ničím neliší, jeho podnikání, od takzvaných necivilizovaných či nepřizpůsobivých občanů nebo od neziskovek. On především celý jeho Agrofert žije z cizích peněz. To není podnikání. No tak říká se tomu tak, že jo, ale rozumět, oni to neodsouhlasí, to referendum. Samozřejmě, protože jsou to všechno lidé, kteří nejsou vlastenci, nejsou přátelé českého národa a v zásadě nezastupují zájmy českého národa. Oni porušují poslaneckou, případně senátorskou přísahu, nebo slib teda. Slib. A na druhé, proč je lidi pořád volí? Já se... No a to jsme přesně u toho, proč říkám, co my si tady mlátíme hubu, počkejme, až bude tak špatně, až to lidi pochopí, protože už až budou konečně ležet teda s prominutím hubou v té žumpě, protože dřív jim to asi nedojde a nepřestanou si myslet, že největší kapitalista není bojovník proti kapitalismu. Ale abychom se zase byli spravedlivější, tak nám se ozývají stále častěji mladí lidé, do kterých bych to neřekl,
kteří prohlédli. Tak ono asi 20% jako mladých není blbých. Ty dokonce umí mnozí z nich i číst, jak jsme zjišťovali. No a právě oni se dokonce už začali poslouchat naše rádio a dokonce jsem dostal takový krásný mail, že mi napsal jeden student vysoké školy, že se mu tady otevřeli oči. A takže já jsem předtím lámal nad mladými hůl, ale teď už ji nelámu, protože doufám, že oni stejně jednou dostanou rozum. Takhle nejhloupější skupina mladých jsou středoškoláci humanitních oborů. Ano, ano. Když to řeknu úplně na to. Na vysokých školách už někteří dostanou rozum a zvláště na vysokých školách odborného a technického charakteru, tam totiž se to nedá okecat. Přírodní zákony neokecáte. Druhou skupinu tvoří lidé, kteří fungují jako učňové v odborném školství, já nevím, třeba automechanici a podobně. A ti taky nejsou blbí. Největší problém skutečně jsou středoškoláci v oblasti humanitních oborů. A potom vysokoškoláci humanitních oborů, protože... A umělci, jsou... A umělci, přesně tak, a umělci. No, mě nedávno dojal pan Jan Hrušínský a já jsem se jenom divil, že takhle může klesnout syn takového člověka, jako byl jeho otec, který... No jo, to je jednoduché. Z čeho žije pan Hrušínský? No, žije se asi z dotací na to své divadlo. Tak, žije z dotací. Ano. No tak musí říkat to, aby ty dotace dostával. Takže pan Hrušínský je prostě ubožák ve stylu se projevu ve srovnání se svým otcem, který měl velmi rozumné názory, byl to moudrý člověk a vlastenec. Ano. A patrně by si na sebe, na rozdíl od svého synka, dokázal i vydělat. Přesně tak, on dokonce měl zákaz vystupování, tak se živil jako taxikář, že jo, zkrátka byl to člověk, který se musí v hrobě obracet. Když ano, vidí... A hlavně se za něj nemusíme stydět, jako za mnohé současné umělce, bych řekl tedy přímo komedianty. Ono nejhorší je, že v této zemi máme vlastně tři skupiny komediantů, nebo možná i čtyři. Já říkám, že máme komedianty politické, komedianty umělecké, komedianty sportovní a komedianty mediální. Takže jsme národ komediantů. No my ne, ale jako jsem ani politik, ani sportovec, ani umělec a nepovažuji se ani za mediální figuru, takže doufám, že nepatřím do této skupiny. Ne, já jsem myslel asi tak, že máte naprosto pravdu, já to vidím. Já to vidím i na vlastní kůži, že se k nám chovají mnozí ty umělci s odstupem, protože si nechtějí zadat s takovým proruským webem nebo rádiem, jak oni nás označují. Já nevím proč. No nejlepší je to, když jsou to ti starší, kteří hlasovali jako pro antichartu a podobně. Ty jsou nejlepší. Ano, ty jsou nejlepší, přesně tak. Ale ještě by mě zajímal jeden názor, váš názor na dění v tom světě. Já jsem nedávno, je to velice důležité, nedávno vyšel nějaký rozhovor s nějakým americkým z Pentagonu, který velkohubě, já nevím ten člověk, jak se jmenoval, vypadlo mi to, tvrdil, že Spojené státy jsou dnes natolik silné, proto taky dávají 753 miliard dolarů ročně na zbrojení, že by si mohli dovolit válku na dvou frontách proti Ruské federaci i proti Číně najednou. Já jsem si vždycky myslel, nejsem vojenský odborník, že válka na dvou frontách je cesta ke zkáze. Myslíte si, že by to Spojené státy zvládly, když takhle vykřvávají? Když se podíváme na realitu, že na té evropské frontě by za ně bojovali všichni poskoci z Evropské unie, i když by to asi prohráli, ale to v zásadě není důležité. A na východě by za ně bojovali Japonci, Jižní Korejci, já nevím, Tchajvanci a podobně, tak já myslím, že by to zvládli. Jím přece je úplně jedno, kolik lidí bude zabito v Evropě. Pro ně může klidně být Evropa úplně prázdná, pak sem nastěhují Černochy a Araby a naučí je možná i sem tam pracovat.
Myslíte si, že by je naučili pracovat? Já jsem viděl, že... Záleží jenom na míře násilí. Teď se podívejme, jak si do období před občanskou válkou ve Spojených státech. No, tak to bylo něco jiného, ale tam byli otroci. V čem to bylo jiné? No, tam byli klasiční otroci. Záleží na míře násilí. Ano, záleží. Tak se označí za demokratické otroky anebo za smluvní pracovníky neplacené, kteří pracují pro radost svých oligarchů. No a pak záleží jenom na té míře násilí. Ale máte pravdu. Tam byli bílí otroci přece, to nebylo jenom jaksi otrokářství, řekněme, protiafričanské. Ne. Jsou otroci i dnes klasičtí otroci, tak jak je známe ty otroky. V Saudské Arábii. Nejenom v Saudské Arábii, oni jsou i v Asii, v jiných státech Asie. Já jsem nedávno četl takový materiál o tom, že v roce 2016 jich bylo těch klasických otroků, včetně dětí, tak jich bylo po celém světě snad několik set tisíc. A jsou to klasický otroci, kteří nesmějí jít nikam, jsou držení pod zámkem a něco hrozného, takže ano, máte pravdu, jsou otroci až do dneška. Takže to je pravda. Na druhou stranu, ještě myslíte si, a to je taková provokativní otázka, já jsem přesvědčený o tom, že Černochy a Araby, pokud nad sebou nebudou mít bič, tak nikdo nedonutí dělat. Stejně... Ale to jsme přesně u toho, co jsem říkal, záleží na míře násilí. Záleží na míře násilí. A ta moje otázka zní, jste přesvědčen o tom, že by to násilí je donutilo, když budou mít za chvilku většinu, aby pracovali, anebo oni donutí nás, abychom dřeli jako otroci? Tak těžko, jako Běloši by asi vyhnuli poměrně brzo, takže bude stejně by ta práce nakonec byla na ně. Jo, ale a patrně bychom se vrátili někam do doby kamenné v průběhu několika generací. Ale, je to vidět na Jihoafrické republice. Ano, třeba. Takže tady jako v zásadě, když se podíváme na tom, že oni mají většinu, podívejte se, jaderné zbraně dokáží poměrně úspěšně udělat z většiny menšinu. Ano. To je první věc. Opět záleží jenom na míře násilí. Jako v podstatě lze donutit k práci téměř kohokoliv, pokud budete mít dostatečnou míru násilí a on nebude schopen se bránit a řekněme, bude k tomu téměř možná, řekněme, i předurčen. Tady bych asi jsme se dostali do dlouhých polemik na toto téma, protože existují studie takové i makové, které by se daly uplatnit na toto téma. Ale já jsem toho názoru, že to je v podstatě se něco takového připravuje, no, protože je třeba se zbavit Evropanů, kteří vytvořili vlastně moderní civilizaci, která má sociální zákony, která funguje a která omezuje naprosto nestydaté otrokářství a rozkrádání, no tak těch je třeba se zbavit a nahradit je povolnějšími hlupáky, kteří budou řízeni jednak tedy islámem, že, který, jak znám, teda vede k primitivismu a úspěšně ty lidi zotročuje. No a když se k tomu přidá to násilí, no tak si představte takovou Ukrajinu typu Saudské Arábie, kde místo nějakého emíra vládne Porošenko a pak nějaké ty ozbrojené dozorce, no a pak zbytek prostě tu lůzu, jak řekl hezky pan poslanec za ODS, což je teda ostuda této strany, kde jsou ty časy, kdy to byla velká strana a vládlý Václav Klaus. No, to je pravda. A jak si to představte, a to je podle mého názvu přesně to, čeho chtějí dosáhnout ti loutkáři. Ano, a loutky ano, chtějí dosáhnout, v Berlíně a i u nás jim radostně kývají, protože mají strach, aby nepřišli o svoje korítka. No, tak oni nejenže přijdou o svoje korítka, ale jejich děti už budou možná ti otroci, ale proto oni mnozí z nich ani děti nemají, protože ani sami nevědí, jaké mají pohlaví, že když mají dneska tak široký výběr a ani se o to nesnaží, protože na to možná ani nemají, že? Jasný. Pane Kolere, my si dáme teďka 4 hodinky přestávku, pustíme písničku, nějaké písničky
a ve čtvrt na 9 se já se budu těšit na slyšenou. A vy, vážení posluchači, můžete psát SMSky a ve čtvrt na 9 panu Kollerovi volat otázky na telefon 731 720 756. Pane Kollere, díky za první hodinku povídání a už se těším na ten zbytek dnešního pořadu. Už jsme zpátky. Volám pana Martina Kollera, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Takže ještě jednou, pane Kollere, dobrý večer. Než dáme prostor posluchačům k jeho, jejich SMS-kama a eventuálním hovorům, já bych měl na vás ještě jeden dotaz. Teď jsem, ne teď, ale v současné době, jsem zaregistroval informaci, že Ruská federace poslala do Venezuely, kde se to vyostřuje vztah Venezuely se s USA, už druhé, to ten strategický bombardér, to tůčko, které je schopný nosit jaderné zbraně. Je to symbol, nebo podle vašeho názoru, proč se to děje, že tam už mají druhé tohleto strategické bombardovací letadlo? No, tady jde spíš o to, jestli to tam neslouží k průzkumu. Oni měli kdysi takové to letouny v Angole a v podstatě plnili průzkumné úkoly. Aha, takhle. Já jenom, že tam právě náš mainstream napsal, že to jsou strategické bombardéry, které jsou schopny nosit jaderné bomby. Takže účel tam nebyl. Ale jak vůbec vidíte tu situaci, protože se prezidenta Madura zastala i Čína, posílají tam nějaké tankery, že oni budou brát ropu. Mně se to tam taky přestává trošičku líbit v té Venezuele. Já bych řekl, že jako v každé zemi ve Venezuele by si měli lidé rozhodnout sami, co chtějí a nechtějí bez vlivu kohokoliv zvenku, když to řeknu na rovinu. Jako Chávez byl charismatická osobnost beze sporu, na druhou stranu podle mého názoru to byl trošku ujetý levičák, který svým způsobem se snažil řešit sociální problémy, asi tak, jako se řeší u nás v Chánově. Jo, to znamená, že on nejenom tady dělal správné kroky, ale na druhé straně jsem se nemohl zbavit domů, že podporuji parazitování lidí, kteří prostě nechtěli dělat. Hmm. Na druhé straně zase se tam byly opět tlaky tedy ze Spojených států, které kdyby se Američani odpustili, tak by možná udělali líp, ale Američani mě připadají, jejich politika dlouhodobě v posledních dekádách, jakože neznají jiný způsob, než někoho napadat, jo, což je podle mě naprosto hloupé. A já bych vzpomenul, myslím, že to řekl Břežinský, že 21. století bude století, kde americký velvyslanec stahuje vlajku a odchází. Takže skutečně jako je málo států, které jsou tak neoblíbené ve světě, jako jsou Spojené státy, což je v zásadě chyba, když se podíváme na jejich historii a na to, že to byla vlastně přední demokratická země, je to docela smutné. Ano, je poslední dekády politiky Spojených států jsou dekádami násilí, máte pravdu. Tak teď je mu první SMS-ku. Dobrý večer, pánové, oba máte jedničku s hvězdičkou. Jaký názor má pan Koller na prezidenta Miloše Zemana a na pana Soukupa z televize Barrandov? Díky, Michal z Brna. Tak já se na televizi už třetí rok nekoukám, takže na pana Soukupa nemám žádný názor. Řeknu to úplně na rovinu, protože jako je to možná chyba, nevím, je to prostě můj přístup. Já mám dvě televize a říkám tři roky, už se na ně nekoukám. To je první věc. No to, k Miloši Zemanovi jsem se vyjádřil opakovaně. Je to člověk vysoce inteligentní, s úžasnými analytickými schopnostmi, se skvělou rétorikou, ale já prostě mu vyčítám a to nikdy nepřestanu, jeho nadšení pro Evropskou unii, jeho lásku k sociální demokracii a v poslední době i některé poměrně divné výroky podpory našich misí v Afghánistánu a teďko tedy, jestli podpořili Istanbul, tak to považuji také za hrubý úlet. Nevím, řekl bych, že ten vývoj tam není dobrý do budoucna, že on je pod velkým tlakem a v podstatě nemá nikoho, koho by se mohl doopravdy opřít. A taková otázka, která se začíná pomaličku objevovat, máme vůbec, podle vašeho názoru, u nás v Česku takovou osobnost, která by po ukončení mandátu druhého volebního mandátu prezidenta Miloše Zemana ho mohla na postu prezidenta nahradit?
Já vidím osobně dvě, a aspoň na jedno období, pokud bude fit, by mohl ještě se vrátit Václav Klaus. No a pokud by se mu nechtělo, což bych se mu ani nedivil, proč by se měl ráchat v současném svinstvu, tak bych viděl i jeho syna. Jo, to jsou asi tak pomalu jediní lidé v této zemi, které bych viděl jako reálné prezidenty. No já už jsem schytal od našich posluchačů vyčinění, protože já jsem říkal, že kdyby po skončení mandátu prezidenta Zemana byl mezi kandidáty, kteří by byli stejní nebo stejného ražení, jako byl pan Drahoš a ostatní, Hilšer a ostatní, a byl tam, tak, že by asi nic jiného nezbývalo, než zvolit právě Václava Klauza. Ale zase Klauze. Říkám, když jste jmenoval tyto typy, tak by v podstatě nezbývalo zvolit téměř kohokoliv, jen aby se tam nedostali. Přesně tak, přesně. Ale pan Václav Klaus je osobnost a to je důležité. Podívejme se, já se budu opakovat, ale podívejme se pro Evropské unii, tam můžeme nahánět osobnost s lucernou ve dne a s lupou v ruce a žádnou tam nenajdeme. To konec konců řekl prezident Zeman. No jistě, já už to ale říkám několik let, ano, že? Ano. A v naší politice já stále tvrdím, že jsme měli čtyři velké osobnosti, což byl Václav Klaus, teda je Václav Klaus, pardon, Miloš Zeman, Miroslav Kalousek a zesnulý Miroslav Ransdorf. A podle mě pátou osobností je Václav Klaus mladší. Žádné jiné osobnosti v naší politice nevidím a můžu se na mě, kdo chce, co chce zlobit za to, že takto mluvím o Miroslavu Kalouskovi, ale to je prostě inteligent. I když s ním nemusím souhlasit v řadě, dokonce v mnoha jeho názorech, tak je to člověk, s kterým se můžu bavit a můžu se s ním bavit na úrovni. A když se podívám na hvězdu našich voličů, z níž je naprostá většina se s ním nikdy ani nesetkala, Andreje Babiše, tak vás můžu ujistit, že to je člověk, s kterým se bavit normálně nemůžete, protože už na první pohled cítíte, že kouká, když to řeknu s troškou nadsázky, jak by vám vytáhl z kapsy peněženku a odhaduje to, jak by vás využil. Jo, tam cítíte tu neupřímnost od první chvíle a stejný pocit jsem měl s Filipem. Tak máte naprosto stejný názor na osobní zkušenost s panem Babišem jako Tomio Okamura, který s ním jedná často a říká, že to je člověk naprosto falešný. Takže... Ano, to je přímo prototyp. Ano, máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se, dobrý večer, tady Marie. Zdravím vás oba, zvláště taky hosta, teda samozřejmě pana Kolera. Děkuji za vysílání. Dobrý večer, dobrý večer. Já k tomu panu prezidentu Zemanovi, tak to je to samý, jak říkáte, jenom tam na upřesnění, mě teda jeho vágní postoje k určitým věcem taky vadí a ty mise to úplně, ale jenom tady k té Istanbulské úmluvě, on se právě vyjádřil v nějakém tom pořadu u toho pana Soukupa, tam jsem to právě slyšela, že on jako, on se té Istanbulské úmluvě jakoby tam s takovým nadhledem nad tím jakoby vysmíval, že je to nesmysl, že my to zde nepotřebujeme, takže bere, že je to pro nás nesmyslný, akorát, že to hájí nějaký ty práva žen, který ale my máme dávno jako uhájený v našich právech a že je to prostě nesmysl, ale právě vágní postoj, protože ty to vlastně ty nebezpečný body v tom vůbec nevidí a asi to zřejmě nečetl. Tak to mě právě vadí, že mu to někdo nebyl schopný jako aspoň nějak předložit nebo něco. Takže toto, ale prosím vás, ještě pane Kapale, já totiž to už jsem chtěla volat několik pořadů, ale vždycky to nějak nešlo, že já opravdu buď to mám nejenom na svým rádiu, že tam nevidím, jak je tam pan ten Chytra, tak on tam má ten globální kompakt, takový ten leták, ale není tam vůbec ta Istanbulská úmluva, mrkněte se tam. Já ji tam opravdu už hledám asi přes týden a nevidím to, že to na tom rádiu je. Jestli by se to mohl zkontrolovat. Jinak budu poslouchat. A je to tady, vidíte. Tak se na to podívejte. Já jsem vycházel z toho, že pan Chytra řekl, že nám to pošle. No, já vím. Já jsem volala už kdysi před těma třema týdnema nebo tak, tak jsem říkal, že ještě neposlal, že to asi zřejmě už pošle. Tak a pak jsem se tam nějak nedostala. Zítra mu opravdu tam není. Zítra mu zavolám a zaurbuju to. Jo? A ještě prosím vás s tím globálním paktům, tam jenom, že on tam ze začátku, tam měl pan Chytra jako celkově ty pakty a teď je tam jenom, což je taky sice dobrý, je tam takový ten leták, který by se dal jako rozmnožovat a dávat, prostě tisknout a rozdávat lidem. To tam je.
Měl jsem ale pravdu, když jsem říkal, že to tam není celý. Ale ty kompakty tam byly, byly tam ty globální pakty, ale ty se nějak ztratily. Takže ty globální pakty se ztratily, je tam jenom ten leták. A pak tam teda ta Istanbulská úmluva teda podle mě chybí. Když tak prosím zkontrolujte a řekněte nám takhle přes vysílání, až budete teda mít čas. Děkuju. Naschledanou, děkuju. Já vím o tom, že jsme tam ty kompakty nahrávali, poslal nám je kompletní, teda ten pan Hitra. A slíbil, že pošle i... Pane Kapole, vy jste zapomněl, že existují takové věci jako elektronický boj. Právě, ale že by to zmizlo z našich... Stát se to může, protože my jsme pod velkými útoky. Stát se to může, podíváme se na to, a když tak mu zavolám. No. Vemu další telefon, teda další SMS-ku. Dobrý večer všem, s panem Kollerem na Solostově všem souhlasím. Přidal bych zabalit ten binec z Bruselu jako v Monty Pythonech do nepropustné folie a zatlačit do Severního moře. Komplet. Na to už se nedá dívat. Otázka. Špatně, špatně, velmi špatně. Úředníci, poslanci a komisaři v Bruselu, všichni na pracák a ze základním mzdu makat a zebrat jim konta, ať se živí jako normální lidé. To by ať si vydělávají prací, platí si někde nájemné v paneláku, nejlépe v Chánově, aby si užili multikulturalismu a pak by viděli, jaký je reálný život. Možná, že by mnozí svižně změnili názory. Teď je tady důležitá věc. Tady píše Marian ze Severní Moravy, že by řekl, že prezident udělal svou prostořekostí s čučkařema BIS fatální chybu. Dle jeho názoru hraničící s ohrožením země. Jak na to pohlíží pan Koller, jehož tímto srdečně zdravím. Marian K. Severní Morava. Já děkuji, ale já jsem moc otázce neporozuměl. Já bych řekl, že Biska, je takhle, já mám s Biskou osobní zkušenost. Já jsem nějakou dobu s nimi kooperoval a vím, že jsem byl zděšen jejich neprofesionalitou. Oni dokázali s prominutím podělat i dobře připravenou akci. Jo. Když to řeknu, byly to teda akce proti kriminální činnosti ohrožující stát, ale to není důležité. Teď asi budou mít všichni, co mi nadávají do STBáku problém, co s tím, co jsem řekl. Ať si to jdou prověřit, jestli mi nevěří, je mi to jedno. Ale já jsem byl hlavně zděšen tou neprofesionalitou a musím říct, že jsem se s tím setkal opakovaně, to byla úplná hrůza. A takže se ani nedivím, že dneska mně připadá Bezpečnostní informační služba něco jako evropské hodnoty, takže místo, aby se starali o naší bezpečnost, tak se zabývají hovadinami ruské, typu ruské propagandy. Jo. To je něco hrozného, aby jsme se nakonec nedočkali toho, že se ředitelem stane Jakub Janda a náměstky teda Hošani z jeho evropských hodnot. Protože nakonec, když vidíme ty výsledky, no tak ono to vlastně už mezi tím žádný velký rozdíl není. Já bych jenom dodal, že pan prezident hodnotil právě to, že oni tady všude vidí za vším ruské a čínské agenty, ale to... Ale je... oni tady určitě ti agenti ale jsou, to jsou jako všude. Si neříkejme, že ne. Ti tady jsou prostě od 90. let stále, ti ruští tady přežili, jako nedělejme si iluze, že by tady nebyli, ale horší je v tom, že nám tady nerozkazují až tak ruští agenti, kteří jsou nalezlí všude možně, včetně ministerstva obrany, ale nám tady rozkazují všichni možní agenti jiní. V tom je ten problém. My bychom se měli vůbec zbavit toho, aby nám tady rozkazovali a vládli cizí agenti. To vidím jako hlavní. A proto nedělá Bezpečnostní informační služba, ale vůbec nic. A o tom mluvil prezident Zeman. Tak, oni hlavně zařadili svobodné rádio mezi závadné proruské média. Takže jsme v dobré společnosti. Ukazuje jejich neprofesionalitu. Tak. To jsme přesně u toho, co jsem říkal. Oni se zabývají hovadinami typu propagandy, agenti nám tady roznesou republiku. Ano, je to tak. Já naprosto souhlasím a vůbec se nebojím, že by výrok pana prezidenta nějak hraničil s ohrožením bezpečnostní země, protože myslím si, že trefil hřebíček na hlavičku, protože my tady máme lidi, kteří tady jsou opravdu nebezpeční a o těch ta zpráva nehovořila. Aspoň ta, co byla zveřejněná. Přesně tak, jako můžeme začít u různých neziskových politických organizací.
že? Ano, ano. Jo, na, jako, tady se mluví o různých agentech, já to řeknu na rovinu, já jsem nakonec pracoval na ministerstvu zahraničí, v podstatě každý diplomat je svým způsobem oficiální agent, o vojenských přidělencích ani nemluvě. A v podstatě každý stát, který má nějakou hodnotu, je nějakým způsobem infiltrován agenty cizích mocí, které tam mají nějaký zájem. Ale jako to co předvádí prostě bezpečnostní informační služba, říkám, to jsou evropské hodnoty, jako možná, že by mohli mít na bisce dneska uniformu růžová tanga, no nevím. Máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Sanda Pil z České Budějovice. Předem, pane, pozdravím vás i pana Kolera samozřejmě, ale já vám chci říct, já jsem před tímhletím pořadem poslouchal zpětně z archivu, jak se tam měl pana Kobzu, tak pane Kapal, vy jste se nesplet s těma číslama těch dětí, ale bylo to braní světově a evidovaní. Takže to vidíte, já jsem to někde čet, ano. Já jsem to nečet, já to poslouchal, dokonce fakticky to řekl, na mainstreamu to řekli ty počty, až mi zamrazilo. A teďko já právě bych se chtěl vyjádřit jenom ty istanbulské smlouvě. Ono totiž, ty pakty a tohle to všechno, to by jsme jakoby snad i přežili, možná. Ale tu istanbulskou smlouvu, to už nebude k žití, protože já jsem se díval na debatu k istanbulské smlouvě z poslanecké sněmovně, kdy tam vystupovali jak zástupci, jo, LGBT, nebo jak oni si říkají, a pak oponenti, to byla ta petiční akce, a s jakou agresivitou vystupovali zastánci té istanbulské smlouvy, včetně té naší paní Marksový z ANO, nebo jak se jmenuje ta ženská z tábora. A že měli jenom fráze, používali jenom fráze zavádějící, a když tam byla otázka na Marksovou, jak je možný, že ta skupina Grévio bude samozvaná a bez jakýchkoliv těch kontrolních mechanismů. Ano, kontrolní, že jsou imunní, ano. Tak na to neodpověděla. A to je to zvěrstvo, který bude následovat. Já mám malýho synka, 12 let. Já bych prosil o stručnost, prosím. Je vás tady hodně, aby se... To končím. A představa, že by si někdo dovolil vyjít ke mně do bytu a sebrat ho v rámci nějaký dobroty, no tak já si nemůžu, tohleto si prostě nemůžu představit. A děsím se toho, nevím, co by... No řekněme si to na rovinu. Je to do značné míry akce pedofilní lobby, která se skrývá za homosexuály, tečka. Ano. Jo, tak vám děkuju. A ještě jedna jenom takový dodatek. S panem Kolerem souhlasím, jak jste se tam mluvil o těch prezidentech, kandidátech, ale zase můj názor je ten, že mladší pan Klaus je daleko lepší jak starší pan Klaus. To je všechno, děkuji vám. Naschledanou. Já se nepsu, každý má svoje. Přesně tak. Já vemu další SMS-ku, protože jich máme strašně. Tady mi napsala Soňa. Pakty jsou na blogu. Na našich stránkách na blogu nutno kliknout na blog a jsou tam. Takže jsme měli pravdu. Já teda tam, má to na starosti Martin Dukát, takže tady mi píše kolegyně, že když si kliknete tam na ten blog, tak se tam rozvinou ty pakty. Takže jsou tam. Tak teď jsme měli telefonát, tak si vezmeme zase jednu SMSku, já to budu střídat, jednou tak a jednou tak. Pane Kolere, a vy si myslíte, že ostatní miliardáři získali své miliardy zadarmo a zákonně? Václav z Plzně. Jak do? Někdo je získá dědictvím, třeba hloupá Paris Hilton, a což je naprosto legální a zákonné. Tak teď zase vemu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Slyšíme se? Neslyšíme se. Vypadlo. Takže až zavoláte příště, tak vás vezmeme ještě. Tak už to zkouší znova. Tak dobrý večer. Halo. Halo, slyšíme se. Dobrý večer. Tady je Jana, já vás zdravím všechny, pana Kolera, vás, pane Kapale. A já mám jednu takovou prostořekou otázku. Pan Koler řekl, že pan Zeman, pan prezident Zeman, na něm si váží analytického mozku.
A já to nepopírám, já s tím souhlasím. Já si dokonce někdy myslím, že si pan Zeman z občanů dělá legraci, protože moc dobře musel vědět, že když vstoupíme do Evropské unie, jak to dopadne, prostě ten nejhorší výsledek. Jako nelze očekávat dobré výsledky, vždycky to dopadne nejhůř, protože cílem nebylo jako pomoci republice, pomoci jinému státu. Naopak bylo paní, ano, já bych poprosil o stručnost otázku, prosím. No, ta otázka tkví v tom, když má někdo analytický mozek, tak by přece měl předpokládat, že ta Evropská unie se ukáže jako konec konců největší nepřítel. Jo, asi takhle pro lidi. Jo, celkový výsledek. Děkuju. Tak. No, ono je to problém, že ona Evropská unie v dobách, kdy se jmenovala Evropské hospodářské společenství, což máme do 90. let, byla v zásadě přínosná. A ten vývoj přes 90. léta, protože my jsme tady se plácali v problémech různých transformací a privatizací a tak dále, no tak jsme viděli Evropskou unii jako úžasný a stabilní faktor. Jenomže to největší svinstvo v podstatě vypuklo v rámci Evropské unie až po Maastrichtu a v podstatě v reálu se začalo projevovat až v době, kdy začaly do Evropské unie přistupovat středoevropské a východoevropské státy, jako jsme my, Poláci a podobně. A tehdy já v celku chápu, že to možná nevěděl ani Miloš Zeman, to jsem nevěděl ani já. Já jsem se díval teda s určitou dávkou nejistoty, ale dobře, tehdy ta Evropská unie nevypadala tak drasticky. Vemme si to 10 let zpátky, kdo předpokládal afroislámskou invazi, že jo? Kdo předpokládal, že budeme na hranici války s Ruskem, kdo předpokládal, že budeme mít už v průběhu posledních 10 let na krku, že se nám teda blíží druhá těžká hospodářská krize. To všechno byly věci, s kterými se dalo velmi obtížně počítat a ty věci jsou v zásadě produktem zaprvé schod okolností typu cyklické klimatické krize, kterou nedokážeme ovlivnit bez ohledu na různé komedie a zlodějiny, ekologické lobby. No a na druhé straně samozřejmě zájmových skupin, které se vlastně do té doby, než se dostali do, řekněme, zájmového centra Evropské unie, středovýchodoevropské státy, no tak oni vlastně neprozrazovali všechno, co chtějí a nechtějí dělat. Teprve až když získali kolonie typu Česko, Slovensko, Polsko, Maďarsko, Slovinsko a tak dále, tak teprve ukázali zuby. Já musím říct, že já mám kamaráda v zahraničí, bankéře, a je zajímavý, že ten člověk mi to říkal v 90. letech, já jsem mu nechtěl věřit. Tak já jsem proti Evropské unii bojoval, ale ani zdaleka jsem si nedokázal představit, že to bude takhle špatný, protože ani jsem netušil, co všechno z nich vyleze. Máme tady... No tak my vlastně nemáme žádná pozitiva a jenom negativa. Ano, my máme jenom negativa, ano, přesně tak. Tady žádná pozitiva z Evropské unie nejsou, protože to jestli jezdíme volně přes hranice nebo ne, no tak tam můžeme postavit celníky, ono se vůbec nic nezmění. Možná, že se spíš zabrání tomu, aby se pašovalo a dělali podvody typu vyvážíme český výrobek do Německa, tak k němu přidáme německé papíry a za dvojnásobu je vezeme zpátky do Česka. Ano, přesně. A to nikomu nevadí, přitom to je jednoznačný. A to se dělá ve velkém, ano, a nikomu to nevadí. Budeme o tom tady hovořit s panem ekonomem Kunštekem, takže tam budeme mít přesná čísla. Budu ho pozdravovat. Dobrý večer, pánové. Otroky máme i v Evropě, konkrétně ve Velké Británii a světe. Div se, je to v muslimské komunitě, píše Pavel Řezníček. Takže je má to... pravdu. Má, ano, je to tak. Tak, vemu další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapala, pane Kolare, posluchač Pavel Valenta. Já jsem se díval dneska na statistiku ohledně Francie, tak má z roku 2017, tak má 67 milionů obyvatel. Z toho pod hranicí chudoby
je 12 milionů, to je přibližně 18-19%. A více než 5 milionů lidí jsou bezdomovci, to je přibližně 8% lidí. Takže to je jenom na ukázku toho, v jakých jako s pár teček jsou dneska Francouzi. Ano, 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 to je to jádro. Podívejte se na dobu četníka ze Saint-Tropez, kdy tam vládl generál Charles de Gaulle, jaký tam byl pořádek a jaká to byla velmoc. A teď vám chci říct jednu věc. Dneska ráno jsem poslouchal rádio, tam povídal nějaký Francouz, teda byl to Čech, a povídal o tom, že v roce 2002 má být první euroregion Alsasko-Lotrinsko, to je severovýchod Francie, má být vyjmut z francouzského toho správy Francie a má být přímo řízený z Bruselu. Takže to, jak jsou tady ty euroregiony a jak si tady vyměňujeme a všichni to opěvují, jaká je to paráda, tak to je budoucnost. Všichni ne. Je tam, pánové, trošičku, vy jste říkal 2001, není to 2021? Ano, 2021, ano. 2021 nebo 2022, 22. Nějak tak to ano. Má být. To je dobrý, ono to tam bude vypadat jak po ofenzivě Fardena. Ano. Já jsem si říkal, jestli to nebude první islámský chalifát Francie. Jako spíš čekám, že aby tam nakonec s nadšením a na kolenou nevítali osvoboditelskou čínskou armádu. Tak jo, mějte se pěkně. Na skle. Tak teď máme další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kolere, co se stane, až nám Putin vypne plyn? Kde se paní Langšádlová ohřeje, ptá se Ivana. Já myslím, že u Jakuba Jandy. Ale já bych řekl, že oni mají samozřejmě svoje koryta nahrabáno někteří, ale oni si podle mě vůbec neuvědomují, jaká bude budoucnost. Podle mě Putin plyn nevypne, dokud nebude válka. Taky si musíme uvědomit, že i tomu Putinovi se jedná o peníze. No, tak samozřejmě. Jo, to je celkem jasné. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Pane Kolere, proč ani jedna země NATO neodsoudila manévry USA na Ukrajině? Ani Itálie, ani Maďarsko, pokud se nikdo z nich neozve. Mlčením poskytují tichou podporu Američanům. Povede to ke zkáze, píše Milena. To riziko vypuknutí války je, to já říkám dlouhodobě a opravdu modleme se, aby k tomu nedošlo, protože Ukrajina, jak já říkám již dlouhodobě, to je dneska rozkradený stát, který rozkrádali od roku 1990 bývalí svazáci, dneska demokrati typu Porošenka, že jo, ale říkám, to zdaleka nebyl jenom Porošenko, to je jenom ten, který bude ten poslední, co zhasne a odejde, jo, protože už tam nebude co ukrást. Ale problém je v tom, že to je rozkradená země, která má sloužit pouze k tomu, aby se Ukrajinci nahnali jako kanonen futr proti Rusům. A nehledě na to, že je celkem nelogické, aby se ozvali proti manévrům USA na Ukrajině členské státy NATO. To by dostali přes prsty, proto to neudělalo ani Maďarsko, ani Itálie. Takže ani žádná jiná země. Protože co si budeme povídat, NATO je pod diktátem Spojených států, to všichni víme. Tak další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se už? Dobrý večer, zde Pepek z Podolí. Zdravím váženého pana Martina Kolera. Zdravím vás, pane Kopole, a váš realizační tým. A měl bych jenom takový dotaz, kratoučkej. Zaslechl jsem něco v médiích, že američtí neokoní opět vykřikují, že by Spojené státy měly dělat pořádek v Azovském moři. Mám z těch provokací obavy, že se to zvrhne ve válku, tak jak o tom vždycky hovoříme. Já bych poprosil oba vás, pánové, jestli byste mohli trošičku to okomentovat. Děkuji za velice krásný pořad, přeju hezkou dobrou noc a utíkám poslouchat. Děkuji, nashledanou. No, tak jak
Tak jak jsme si všimli, tak prezident Trump v podstatě porošenkovskou provokaci v Azovském moři přešel téměř mlčením. Takže pokud někde něco vykřikuje, někdo v médiích, no tak vykřikuje, ale jak si americká armáda se tam nehrne, takže sláva Bohu za ty dary. Nehledě na to, že podle informací, a budeme tady mít zítra námořního kapitána, že se kterým se o tom budeme bavit, tak Azovské moře je v podstatě de facto vnitrozemské jezero propojené s Kerčským zálivem s Černým mořem a například se nehodí vůbec pro válku, protože tam třeba nemůžou vůbec ponorky, protože je velice mělké. No, to je jasné, protože to je známé už od doby druhé světové války, kdy vlastně veškeré velké námořní jednotky šly ke dnu díky činnosti letectva z břehu. Že? Ano. Tam není třeba mít letadlovou loď, protože všude dosáhnete letadly z břehu a poměrně rychle. Takže jako bitva na Azovském moři, to je zase jenom nesmysl, který mohou vymýšlet odborníci, kteří vystupují někde v české televizi nebo v evropských hodnotách. Tak tady se zabrousil do historie, tak tady je dotaz na historický nebo historický dotaz. Dobrý den, pánové. Jak to bylo s cizineckou legií u Dien Bien Phu? Prý v jejich řadách bojovali příslušníci SS a francouzskému velení byli lhostejní a nechali je tak vést marný boj, ptá se Bohumil Gruber z Brna. No mám pravdu, ono jako ne, že by tam byli vyloženě jenom příslušníci SS, ono hospodářská situace Německa v prvních letech po válce byla tak katastrofální, že hodně Němců se nechalo naverbovat právě do cizinecké legie francouzské, protože standardní armády se naverbovat nešlo a skutečně bojovali v Indočíně a ono k tomu vyšly takové tři knížky, já je teda mám taky čet, jsem to, řekl bych, že část toho budou výmysly, aspoň to teda, když se na to podívám z odborného hlediska, tak to nemá hlavu a patu, část může být pravda, je fakt, že prostě Němci bojovali v rámci cizinecké legie francouzské armády, pokud by byli naturalizováni a dostali francouzské občanství, mohli bojovat tedy i jako Francouzi. Jasný. Takže teď máme za další telefonák. Ono je tam totiž for ještě v jedné věci, pardon, že ještě zdržu, ale musíme si uvědomit, že právě to Alsasko-Lotrinsko, které je vlastně částečně německé, částečně francouzské a od války vlastně prusko-francouzské opakovaně změnilo držitele. Tam se prostě Němci mohli stát Francouzi jenom určitým aktem změny území, stejně jako se třeba stali Poláci, Ukrajinci, když se posunula vlastně hranice na Curzonovu linii. Ano, jasný. Tak teď ten telefonát. Dobrý večer, teď už můžete hovořit. Dobrý večer, já jsem počkal. Ano, děkuji. Bylo to zajímavé, Martin od Brna, a mě zajímá, já teď půjdu jako na to úplně z jiné strany, z takový tý větší. Já jsem vždycky přemýšlel, když jsem vlastně prostudoval si tu historii celkově, tak jsem viděl, kdo, kdy, kde, tam a jak, proč a šel a jak fungoval třeba i Churchill, co řekl, to se normálně nepíše. A zajímalo by mě vlastně, proč, z jakého důvodu oni vlastně tlačí, jo, když to logicky není, protože pak jsem si našel i třeba nějaký rčení nebo citát jedné takové paní, která není vůbec hezká, už je stará, je z Ameriky a má původ v Česku, jestli vlastně on ten nátlak není kvůli tomu, že ta země tam na tom východě je tak velká, má tolik zdrojů a jo, rozumíte mi. Takhle, sam říkala to Marilyn Albrightová a řekla jasně, že je nemravné, aby jedna země měla tak ohromné území a plné tak tolika nerostného bohatství, jako má Ruská federace. Že to říká Albrightová, ano, Albrightová. Kdy prkali rodiče před nacisty, tak kradli obrazy, že? To nevím, vidíte. No jo. No, takže to je ta poslední, která se může ohánět morálkou. Docela by mě zajímalo, jestli už se stala tou muslimku, jak vykřikovala. To nevím, ale je to krvavá řeznice z Balkánu a to už je jenom zajímá, proč to její, jakoby tu citaty necitujou třeba na tý Havlovizi u nás. Jo, jako to přece by
káleli do vlastního hnízda, to oni nemůžou. Například, když jsem viděl medailonky zesnulého úžasného člověka, který nedávno zesnul, tak jsem tam viděl jenom to, že dobře byl někde podepsán v kartě, ale už nepodotkli, že třeba kam nebyl pozván, kam nebyl zván, kde ho vlastně vyloučili. A víte, o koho jde samozřejmě. Tak... Jana Petránka samozřejmě. Ano, přesně tak. A proč tady se vlastně pisuje, ne říkal, historie, ale... Říkal takže jsem mu, soukromě jsem mu říkal guru. Ano, to je to novinářský guru. Zde se nejenom připisuje historie, tady se připisuje už i realita. Ano. A to je průser, pardon, že to říkám. A je jenom na nás, abychom říká, to nedopustili. Tomu se říká propaganda, no. Tak jo, díky řík, za zavolání. Že se tomu říká, jak říkají Rusku a Číně, že tam je diktatura. Pardon. Totalita. Ano, totalita. Totalita, no, tu vidím vás kde, třeba v Bruselu. No. Tak já vás musím děkuji. Poprosit, aby jsme skončili, aby se dostalo na další otázky. Děkuju. Děkuji za prostor, naschledanou. Naschledanou. Tak mám další otázku. Teď je... Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Kolere, nemáte informace, jak to vypadá s odzbrojovací směrnicí, kterou jsme měli implementovat do konce září 2018? A ještě dotaz. Byla odsunuta do ledna. 2019. Zatím byla odsunuta do ledna, protože jaksi i našim vesměs nepříliš, řekněme, duchem nadaným politikům došlo, že kdyby začali ozbrojovat, že dopálí tolik lidí se započtením tedy rodinných příslušníků, že by to mohlo výrazně změnit volby. A tady další pokračování. Ještě, jestli by se nedalo napadnout jednání zákonodárců, kteří se furt ohánějí NATO a USA, ale jak si zapomínají na fakt, že na mnoha místech nejsou přítomní ani z rozhodnutí Rady bezpečnosti OSN, ani pozvaní daným státem. Tudíž je to agrese. No, děkuji, Michal Zavličková Brodu. No, tak kde není žalobce, není soudce. Typický příklad je Sýrie. Opakovaně ano, Bashar Assad tvrdí, že tam Američany nezval. A ty jsou tam furt a dělají tam jenom neplechu, abych tak řekl. Tak teď vemu zase telefon. Dobrý večer. Slyšíme se? Dobrý večer. Tady je Milan Severní Morava. Zdravím vás oba. Panové, já jsem se chtěl zeptat pana vašeho hosta, protože já jsem poslouchal pana Kolera na jednom slovenském vysílači jeden jeho pořád a kde byl s jednou diplomatkou bývalou slovenskou, která se jmenuje Iveta Michalíková, která má řadu dokumentů, které se vlastně podepisují zase za našimi zady, za Bukem, kromě Istanbulské smlouvy a globálního paktu. A pan Koller říkal, že tam vznesl dotaz, jestli by to nemohl od ní dostat. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli něco má další přehled nějakých dokumentů, jestli by... Já jsem to uveřejnil na Nové republice v článku před týdnem. Já jsem to dával do článku na Novou republiku před týdnem k Ivanu Davidovi. A nejenom tam, ale vyšlo to jenom na Nové republice. No, taky jsem tam psal na Svobodné radio, jestli tu paní Ivetu Michalíkovou by bylo možno pozvat do radia, tak nevím, jestli ten mail došel. Takže to je všechno. Já dobrou noc. Došel, pane Milane, já bych ji rád pozval, pokud není někde seženu nějaký spojení. Já na ní nemám spojení. Možná pan Koller tam přes ten vysílač. No ale dobré, to ještě všechno. Děkuji, naschledanou. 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 Tak další SMS-kový dotaz. Zdravím, pánové. Na facebookových stránkách Ivety Richtaříkové byl příspěvek, že ten řecký padouch Avramopoulos tvrdí, že EU přijme pakty za všechny, že je jedno, jestli chtějí nebo ne. Co tomu říkáte? Tvrdí to ve videu německý europoslanec Udo Voigt.
neuvěřitelný. No, to už jsem zaregistroval před týdnem toto. No, jako já bych řekl, že od vedení Evropské unie, tedy řečeno eurokomisařů, můžeme čekat, kde jaké svinstvo. Takže vyloučit opravdu nelze nic. My jsme a proto pryč z Evropské unie. A to tak, že rychle. Ale my jsme se o tom bavili a s Tomiem Okamurou a tam je nelze, ne s Jiřím Kobzou, ten s diplomatem bývalým, nelze tento, za tento tak toto udělat, protože Evropská unie není členem OSN. Žádná Evropská unie není členem OSN, tudíž nemá právo nikdo za Evropskou unii v OSN nic podepisovat. Takže jestli to tam má Iveta Richtaříková, tak asi jako zajímavost, anebo se zkrátka spletla. Ale tady to říkal Jiří Kobza v pátek a to je člověk, který se pohybuje v Bruselu, teď momentálně je na Radě Evropy, takže to je, tak je to vysvětleno, asi bych řekl. Tak mu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Pepa ze Severu. Zdravím vážený pane Kapale. Zdravím váženého hosta, pana Kolera. A chci se zeptat pana Kolera, co říká večer. Na... Dobrý večer. Co říká na doporučení německé komise nebo evropské komise na to, jak poznat xenofoby ve třídě základní, že mají copy, holky a sukně. Cože? Tohle se někde zaregistroval. No opravdu. Nevím, jestli se to někde nikdo zaregistroval. Já jsem to zaregistroval, Pepo, ale je to nesmysl, jsou to hoaxy takové. Rozumíte, ano, to jsou nesmysly. Jsem chtěl jenom, no dobře, to jsem chtěl slyšet od vás, od seštělých lidí a zdravím a krásný pořad a dobrou, krásnou noc. Dobrou noc. Ano, děkujem. Já, to byl takový materiál, že tam bylo, ale bylo to jako, podle mého názoru to bylo jen jako vtip, že to je blondětý, má to copy, má to sukinky, říká si to děvče a chlapec, nesmysl. Takže tady vemu další SMS-ku teď. Dobrý večer, moc vás zdravím. Kdybych se v této debilní době rozhodla, že budu žížalou, žábou, šnekem a podobně, za mě toto pohlaví bude uznáno. Děkuji za odpověď. Ptá se Eva Svobodová. Paní Evo, skvělé, skvělé. To má smysl pro humor a věřím, že jaksi evropské hodnoty by to určitě uznali. Ano, protože oni přeci mají vymýšleno asi 34 pohlaví. Já si to nevím představit. Snad už i víc. Nebo dokonce. Tak teď se telefon. Tak je, dobrý večer. No, dobrý večer, pane Kapale. U telefonu Jitka. Zdravím. Mám strašnou radost, že tam máte zase pana Kolera, kterýho mám moc ráda. A zase perlil těma syrovejma pravdama. A už máte mínus evropských hodnot. Tak. No, černý pečet. Takže zapomněla otázku. Tak to necháme na příště. Tak jsi vzpomněla ještě, jako jak vám to dopadlo s tím soudem? Už jste ho vyhrál? Ne, ještě jsme to nerozjeli. Jak oni už část těch dlužných peněz část těch dlužných peněz zaplatili, tak se budeme soudit asi až o ten zbytek. A tak já možná udělám nějakou sbírku a pošlu vám to, anebo ale já to vyhraju. On ten můj protivník zatím všechny soudy prohrál. No vidíte, a dobře mu tak. Takže paní Jitko, díky za zavolání, abych tak ještě... Tak on žije z peněz svého bratra, takže mu to nevadí. Moc krásně děkuju. A protože se nám blíží 9. hodina, tak vemu poslední SMS-kový dotaz. Tak ještě tady mám ve Štrasburku informaci o Soni. Ve Štrasburku se střílilo na vánočním trhu. Teď to aktuálně vyšlo na informačních serverech.
Takže Vánoce a muslimáci zase vraždí. Takže... A nebo je to komedie, kterou naopak připravila druhá strana. Ano, to je také možný. Tak poslední otázka. Dobrý večer, s panem Kollerem téměř ve všem souhlasím. Až na on, oba pány Klause. Ten starší nechal rozkrást, co se dalo svoji slavnou kuponovou privatizací. Dával nám navzor, za vzor koženého. Nedávno jste vzpomínali na Slovenskou republiku, jak nás připravil například o námoření flotilu. Jo, na Svobodném rádiu. Ten mladší sice, ten nedávno se vzpomínali na Svobodném rádiu, to je zkrátka, to, jak nás připravil o námořní flotilu. Ten mladší sice má dobré názory, ale potom hlasuje často opačně. Nedávno jste to též zmiňovali, Olga Králová Dobronín. To tady vyprávěl, pane Kollere, Tomio Okamura, protože on, dokonce pan Klaus mladší napsal nějaký skvělý blog, který měl úspěch, a když měl o tom problému, který tam odsuzoval, hlasovat ve sněmovně, tak hlasoval opačně a panu Okamurovi pan Václav Klaus mladší řekl, no já jsem nemohl hlasovat podle sebe, ale podle doporučení klubu. Bohužel to se občas v politice děje, to je ta hrůza. No je, proto tak. Já jsem vystoupil před několika lety z ČSSD, když jsem viděl, jak je to tam prohnilé. No, tak ano. Ono je to asi v těch partajích většinou podobné, nedělejme si iluze. Tak, je občas ani ten Klaus nemůže dělat, co by chtěl. Přesně tak, já si taky myslím, že z ODSky je to jeden jediný, aspoň kterého znám, slušný člověk. No, řekněme jeden jediný dobře viditelný, oni se tak, tam ještě nějaký najdou, najdu, rád, kterého ještě asi dva, ale ty nikdo nezná. Tak, kterého znám, jsem řekl. Takže, pane Kollere, já vám děkuji, že jsi si na nás udělal čas. Do Vánoc no, už vám... Ctí, jako vždy. Do Vánoc už vám nechám pokoj, jestli nebudete... A proto vám popřeju všem hezké svátky, ať slavíte, jaké chcete, na konci roku. Pevné zdraví a řekněme to asi tak, nenechme si zničit svoji zem, nenechme se rozeštvávat profesionálními lumpy a držme si palce, ať uspějeme v příštím roce, ať není válka, ať odrazíme afroislámskou invazi, ať neděláme otroky oligarchům. Ano. My za Svobodném rádiu, za Svobodné rádio a věřím, že i za většinu našich posluchačů vám přejeme především hodně zdraví. Za druhé, abyste měl pořád tak ostré pero a psal svoje nádherné články. Za třetí, abyste měl tak ostrý jazyk na své opravdu peprné komentáře a budeme se těšit na další pořad. Přejeme vám hezké Vánoce, mnoho štěte štěstí. Čtěte Novou republiku Ivana Davida, tam vychází všechno, co pošlu. Já čtu to, co posíláte k nám, na, jako na ty, co my uveřejňujeme. No tak já vám posílám to, co posílám k Ivanu Takže Davidovi. Takže to čteme. Takže tady. Takže skutečně no. Tam, a to je jako skutečně dobrý zdroj informací. Ano. Takže ještě jednou do nového roku jenom všechno nejlepší a veselé Vánoce. Klidné, bez kosti v krku, proto já nejím ryby. A... Takže všechno dobré, pane Kollere. A díky. Ano, všechno dobré a uvidíme se někdy příští rok. Příští rok se zase ozvu. Tak jo. Dějte se hezky a dobrou noc. Dobrou noc. A vážení přátelé, a my si poslíme teď písničku a já ní na dalšímu studiu Svobodného rádia a doufám, že se vám budou líbit i další pořady. Já se s vámi loučím, přeji dobrou noc a tady vidím, že nám Petr Urlich s Hankou zaspívají díky za každé nové ráno. No tak já říkám jen, aby se to vyplnilo. Dobrou noc.